Dobrý den, vítám vás u videoprohlídky krásného rodinného domu v Ústí nad Labem s úžasným výhledem. Rodinný dům o dispozici 5+1 s pozemkem 884 metrů čtverečních se nachází v Ústí nad Labem část Hostovice. Dům je orientovaný na jižní stranu a díky umístění na svahu nabídne nádherný výhled do údolí a na Milešovku. Stavba je kvalitní a zděná. Střecha je tvořena betonovými taškami Bramak. V podkroví byly použity kvalitní okna Velux. Dům se skládá ze tří podlaží, sklep s okny, kde se nachází pracovna s kuchyňským koutem, přízemí, kde najdeme prostorný a prosuněný obývací pokoj s kuchyní a francouzskými okny na terasu, prosuněný obývací pokoj nám nabídne bezkonkurenční panoramata, a to ve dne i v noci. Dále nádhernou a také prostornou ložnici se soukromou šatnou, a koupelnou s toaletou. Pro letní grilování je zde vydlážděná terasa o výměře zhruba 20 metrů čtverečních se zábradlím. A v podkrovní části se nachází dva dětské pokoje a koupelna. Jsou zde také rozsáhlé a prozatím nevyužité půdní prostory. Objekt je napojený na vodovodní řád, elektřinu a kanalizační přípojku. Vytápění je prozatím zajištěno uhelným kotlem s násypkou po renovaci. Nejen milovníky aut potěší rozlehlá dvojgaráž. Okolí domu je velice klidné a perspektivní s dostatkem soukromí. I přesto se ale dostanete za 2 minuty do centra Ústí nad Labem a za 5 minut na dálnici D8 směr Praha či Drážďany. Rádi vám zařídíme výhodné financování. Pokud se vám nabídka líbila, ozvěte se mi. Děkuji. Dominik Ondrůšek za Century 21 Fair Trade.